si s náma v obě? Pojď s náma jíst už u stolu? Pozor, dávej tam. Jsem si vzít to krásnítko. Já nám tady rozbouchala stůl. Tak a to byly těstoviny s rajčatem a mrkví. Kdo by to byl řekl? Se fue fopa. To. Hotovo. Já taky dělám. Se nerozčiluj. Já taky jim, Anísku. Máš i na čele.